areálu Valašského ekocentra to v neděli 20. září vypadalo jako za starých časů. Obilí se mlátilo cepy, hrabalo se seno, pekl chléb venkovní peci, kovář kul železo na kovadlině. Meziříčtí ochránci přírody pořádali tradiční farmářský den aneb cesty ke kořenům. Je to jakýsi návrat k tomu, co uměli naši babičky, co uměli naši předkové. Chceme, aby lidi a hlavně děcka, rodiny s dětmi se setkali s těmi řemesly, které tady byly na Valašsku běžné. A dneska už třeba ty děcka z paneláku ani neví, že se pralo někdy na Valše a jak se dojí třeba taková ovca. Že tak prostě cílem je, aby ty děcka tu přišli s rodičama, aby to viděli, aby si to vyzkoušeli. Přijde mi to úžasné. Pro děti byla připravena stezka dovedností s rozličnými úkoly. U vchodu dostanou startovní listinu, kde jsou vypsané všechny úkoly, můžou si vyzkoušet všechny, můžou si jenom vybrat to, co je baví, je jich tam asi 15. Letos máme spoustu nových věcí. Máme tady ovečku na dojení, kde si vyzkouší dojí, máme to skutečné dojící zařízení. Nový je tady kovář, kde si děti něco ukují a máme tady paní, která tká, takže oni vidí, jak se tká na velkém stavu, vyzkouší si na menším stavu a odnesou si vlastnoručně utkanou podložku na takovém malinkatém jako stávečku ručním. No a pak je tady spoustu dalších věcí, máme tady šlapání zelí, děcka tlučou máslo a když si ho utlučou, namažou si to na chleba, ozdobí si to mrkvičkou, petrželkou, to si můžou sníst, naučí se, jak se dělá mošt. Jsou to takové věci, které děti, kterým se běžně nedostanou, a tady si to můžou vyzkoušet. A třeba se jim to zalíbí a třeba to budou dělat i doma. Velkým lákadlem, které každoročně obdivují desítky návštěvníků, je pečení chleba ve venkovní peci. Lidi by rádi pekli chleba, ale obávají se, protože nevědí, jak má vypadat kvásek, jak má být ten chleba jako hustý, nebo jak to dělat, tak se jim to snažím ukázat, ukážu jim všechny postupy, mám tady rozdělané jako všechny tři ty fáze, strčíme to do venkovní pece a upečem a pak to můžou ochutnat. Pec je dílem kamnáře Jana Křivonožky, který po celou dobu hlídá správnou teplotu pečení. U dvířek máme 200 stupňů, to nám ukazuje teploměr, ale vzadu bude k těm 300. Víc není úplně dobrý, protože to se prostě spálí potom ten chleba, takže snažíme se k těm maximálně 300 stupňům a tady máme bochníky relativně velké, takže teď jsou tam asi 40 minut, za chviličku je budeme vytahovat. Dříve třeba lidé žádné teploměry neměli, nebylo to asi potřeba, ono se dá klidně vzít hrstička mouky, tu mouku hodit do té pece a když vám zhoří ta mouka, ještě dřív než dopadne, tak víte, že tam je prostě moc teplo. Když spadne a nestane se s ní nic, tak je tam moc zima. A když spadne a je taková dozlatová, tak to je tak akorát. No. Takže tohle třeba dělávali dříve lidé, když neměli teploměry, aby věděli, jestli to je moc nebo málo. Poutavý celodenní program přilákal návštěvníky z celého regionu. Přijeli jsme z Hutiska a moc nám tady všecko líbí. Je to tady opravdu úžasné, já jsem strašně překvapený a nečekal jsem to a opravdu se tady moc bavím. Jsou to tradice, o které my přicházíme. A znovu objevovat tyhle tradice nebo se s nimi seznámit je pro každého, si myslím, velmi přínosné. Hlavním organizátorům Mirkovi a Jitce Dvorským přijíždí pomáhat s programem řada dobrovolníků. Jsou to naši kamarádi, kteří sem rádi přijdou, rádi pomůžou, ale samozřejmě ty stanoviště musíme nachystat my, jako uděláme si nějaký vždycky takový scénář, co by tu mělo být. Poděkování patří městu Valašské Meziříčí za finanční podporu a muzice Polajka za hudební doprovod. Dobrá jír, malo, mami, jak růj.